Čau, ahoj. Zdravím vás tady, přátelé a kamarádi, u další retrohry, no ne retrohry, ale dalšího retrodílu z legendární retrohry Medal of Honor z PlayStation 1 z roku 1999. A my jsme v minulém díle skončili právě v tom městě ve Francii, okupovaném Němci. Tam jsme vymlátili celou německou posádku, zabili jsme jejich velitele a našli jsme právě skrýš našeho kamaráda z odboje Mankvise, právě který se skrýval v tom městě a ukázal nám vchod právě do útrop města, do stok, do takzvaných stok nebo kanálů pod městem, kam se podíváme právě teď. Čeká nás tam mnoho akce, mnoho zajímavých situací a hlavně nový nepřítel a tím je PES, legendární německý ovčák používaný Wehrmachtem a používaný německou armádou jako bojové plemeno, bojový pes. A musím teda, přátelé, říct, že ten pes jako vám opravdu znepříjemní život a je to jeden z nepříjemnějších nepřátel v té hře, protože samozřejmě pes, malej, rychlej, kousavý, agresivní, že jo, žádná sranda. Co byste čekali od německého ovčáka, od fašistického psa? Asi žádnou srandu, že jo. Tak jo, a jelikož já pokračuju dále, tak tady se dám rovnou next mission, dám se tady Enter, nebo ne Enter, dám si tady Y, takhle, to je potvrzení a jedeme dál do další mise. Tady vidíme opět krátkej briefing, krátkej textový briefing, co nás tady v té hře čeká všechno. Kdo chce, nechť pauzne video a může si to přečíst. Já teda pojedu dál, tady to takhle odklikám a tady nám opět hra ukazuje různé fotky a text, jakoby nápovědy, co nás bude v té misi čekat, takže kdo má zájem, nech to pauzne a přečte si, co nás tady v té misi čeká. A my se teda vrháme do boje, vidíme opět krásný loading screen, the fight continues, takže boj pokračuje a můžeme opět pokračovat v osvobozování Francie. Tady si všimněte, jak jsem říkal opět v prvním a druhém díle, toho zvuku, jak prostě ty Němci tam řvou po sobě a pískají na píšťalky, jo? Že vy vlastně tady jste, tady se objevíte v tom podzemí a najednou máte úplně strach jít dál, protože slyšíte tam štěkat ty psy vzadu, běhat ty Němce, dupat, pískat, řvát po sobě německy, halt, Achtung, jo, takže úplně do toho vám hraje úplně úžasná hudba od DreamWorks Studia pod taktovkou Stevena Spielberga, takže tady ta kvalita je opravdu vidět. A i když ta hra je 16 let stará, tak přátelé, je to prostě něco neuvěřitelného a já mám tu čest to tady hrát s váma. Tak jo, hele, takže já bych teda pokračoval dál, takže já zkusím nějak vzít si asi možná samopal, protože jak pískají, ne, to je úplně super na ty píšťalky. Já mám samopal z minulého dílu, tak ho využiju a tady už vím, že tady mě budou čekat ty psy. I když jsem tady v těch kanálech byl naposledy, přátelé, před 16 lety jako malý kluk, tak pořád si pamatuju, že už tady někde budou ty psy, kterých se docela bojím. Ne, že bojím, ale jsou opravdu dotěrní a nepříjemní. Tady vidíme nějaký kufřík. Tak, attache case acquired, takže nějaký tady kufřík s nějakými dokumenty jsme získali. Tady vidíme nějakého chudáka, to asi vypadá na našeho Makvéze, na našeho spojence z francouzského odboje, který tady asi zemřel, pardon, nám nějaký něco v krku. A my ještě mrkneme tady na náš briefing, takže vidíme, že máme najít ten G3 attache case, který jsme našli, právě ten kufřík. A pak je tady druhý úkol najít Mankvisův kufřík se zbraněmi, nebo se zbraní nějakou. A třetí úkol je utíct pryč tady z těchto kanálů, které jsou opravdu plný Němců a je to prostě hardcore. Tak už bude pes, já to věděl. Tady je pes, jo, je to prostě rychlý stvoření, prostě znáte psy, že jo, prostě. Nic příjemného to není, když po vás jde pes, žádná sranda, takže tady opravdu musíte si dát bacha, jinak vám ten pes prostě ukousne prdel, ani nevíte jak, přátelé. Tak, tady postupujeme teda dolů těma stokama hloubš a hloubš do kanálů. Zase slyším štěkat psy, zase vyběhnou, že jo. Slyším štěkat psy někde. Ty vole, už jdou, hele. A tady jsou ty černý, hele, to jsou další jednotky, další
další jakoby level nebo další úroveň nepřátel. SSáci tady v černých kabátech opravdu zase opět tuší nepřátelé než ty vojáci předtím, který jsme potkali ve městě a před městem v té bokáži. Tak tady nějaký mříže, ty asi nepůjdou, že jo, rozstřelit. Jo, a já si vezmu už na letu, já si vezmu už radši. Ne. O, dobrý, nezabilo mě to, super. Tak, já si vezmu radši pušku, hele, protože mám už do té MP40 málo nábojů. Když tak, kdo by teda sledoval pouze tady ten díl, ty vole. A ne ten první a druhý, který jsem natáčel předtím, tak doporučuji se podívat, protože tam máte spoustu zajímavých kontextových informací právě k této třetí misi. Takže kdo neviděl dva díly předtím, nech se podívá, na mém kanále jsou. A tam se dozví právě, proč tady jsme, co tady děláme a tak dále. A hlavně se dozví, proč já to ovládám takhle jako pacient a působím, jako bych to neuměl hrát, protože hraju to na klávesnici, na počítači a ta hra nejde jakoby přemapovat právě z toho PlayStation DualShocku na klávesnici, takže mám prostě míření na T-čku, střelbu na Y-ku a takový to je divný, takže musím tady si u toho trošku lámat prsty a nehraje se to úplně příjemně, ale mě to nevadí, protože já tu hru miluju a nevadí mi to ani když bych to měl hrát na volantu, přátelé. Já se vážně, že to vůbec spustím a že tady můžu s vámi být a hrát to tady online na YouTube. Protože tady tu hru jsem hrával jako malej kluk, je to jedna z mých prvních her, co jsem vůbec nějak hrál na PlayStationu. A do dneška si pamatuju ty moje udivený výrazy a tu tvář, když jsem to poprvé hrál. Vůbec jsem nevěřil, že něco takového vůbec může být možný. Protože do té doby jsem znal jenom Maria, Sonika, Duma, Tomb Raidera a Duka a podobné věci, Wolfenstein 3D, ale jako takovouhle vymakanou hru s takovouhle hudbou a s takovouhle kvalitou jsem ještě do té doby nehrál nikdy. Do roku 1999. Tak, tady zase SSák s tím samopalem, já už si možná zkusím přehodit zbraň zpátky na samopal, protože mám už docela dost nábojů, vidím, že psi zase běžej, takže počkej, já tady musím, tamhle je SSák, tak ho zastřelíme, nemáš toho psa, ty hajzle, nemáš toho psa, tamhle je ten pes, neví o mě, tak jsem si ho tady trefil pěkně do boku, jak se říká v myslivecké hantýrce, krásně na komoru jsem ho trefil, přátelé, takže pejsek to má za sebou, což je pro nás dobře a my teda pokračujeme tady v bloudění těmito rozsáhlými stokami zamořenými Němci, hele. Krásně byli u sebe oba dva, vyhmácem je tam, takže žádná těžká práce. A tady vidíme poškozené mříže, to znamená, že je můžeme prolomit střelbou. Čím se skáče zase? Dčkem, co? Jo, Dčkem se skáče, dobře. A tady vidíme brokovnici, přátelé. Další zbraň v této hře, velmi důležitá věc, brokovnice. Taky sebereme. Přehodíme si na ní a to je výborná věc právě proti psům zrovna, jo. Když se podíváte, prostě brokovnice, takže velmi dobrý pomocník právě proti těmto psím nepřátelům. Takže děkujeme za ní, brokovnice je úžasná a velmi se nám hodí. Já ještě pročekuju tady tuhle stranu kanálů. Tak, to jsem nemusel, jsem někdo zaplejtval trošku, ale nevadí. Jo, tak tady asi budu muset jít potom, takže já se vrátím. Seberu tam ještě tu lékárničku, která tam byla u té brokovnice. A vrátím se teda tady, tady bych měl mít tak ještě nějaký věci možná. Jo, přesně to jsem si říkal, granáty a čutora. Čutoru nepotřebujeme, máme plný zdraví, takže opravdu... Ale, kámo. Tak, ty vole. Ty mě teda překvapil, frér. Jo, to je přesně ono, je to stará hra, takže oni se tady prostě občas jakoby spavnujou random různě za rohem, takže třeba se vám často stane, že vás tady překvapí borec prostě za zádama a tak dále, jo, takže to je ještě takový ten styl právě starých her, kde si nepřátelé různě spavnovali na různých náhodných místech občas. Ale, pejsek. A už mě trhá, hele, už mě kouše. Pojď sem.
Ty vole, no. Trošku si kousnul teda pejsánek, ale moc mi teda neubral zdraví, takže dobrý. Tady vidíme nějakou takovouhle trubkovou oblast, jak bych to nazval já, pracovně. Tak, takováhle trubková oblast, tím projdem. Ale tamhle SSák. Tak, má to za sebou. Přátelé, fakt jako beze srandy, jo, tady jsem fakt byl naposledy jako 11letý kluk, jako. Úplně mi z toho jde mráz po zádech, přátelé. Vidíme, jak on umírá prostě, jak on umírá, ještě střílí, prostě pálí ještě do posledního dechu, přátelé. Jaký to je oddaný voják německý. Tak, lékárnička, to potřebujeme, tohle půjde rozstřelit možná? Ne, nepůjde, tak kudy jako? Jo, tudy, hele, tudy nahoru vlastně. Tudy nahoru, a je tady pes zase. Ty kokos, oh. Ale jo, tak. Ty vole, a ty mi dávaj, dobrý, ale. Naštěstí moc se neubíraj, takže asi to nebude tak horký, jak jsem si myslel. Tak, tady se bereme náboje a já si nechám asi furt tu brokovnici, ona je docela dobrá, tady jsme právě v interiéru, bojujeme samozřejmě na blízko, takže je docela výhodný mít tu brokovnici, máme hodně nábojů, takže nemusíme si brát jinou zbraň, tady pejsek to schytal, hele, pěkně, do hlavy, tam se to počítá, a my tady vlítneme zase nahoru, tak, super, nácek ani nevěděl, odkud přišla, frajer. Tak, počkej, tak asi vyskočíme, granáty, first aid kit a tak dále, nějaký trubky, to se nás netýká. A my teda postupujeme dál, tady tímto temným kanálem, přátelé. Oh, pěkně, dvě mouchy jednou ranou, Kovy se opět pochválil, že jo? Nikdo mě nepochválí tady, tak se pochválím aspoň sám. Tak, super. Vlastně vy mě pochválíte formou vašich lajků a komentářů, doufám. Nebo taky dislajků, že jo? A to snad ne. Dislajky nebudou, že ne? Že nebudou dislajky, že ne? Tak, počkej, tady rychle. Zase jo, hele, jak umírá prostě, ne? Poslední přání, kámo. Máš poslední přání. Co je? Já ti dám, Heil Hitler, ty. Z kopčáku jeden, zlobivý. Tak, dobrý, ten je mrtvej. A my jedeme dál. Hele, tam jsou náckové dole, tak jen tam hodím granát, hele, počkej. Achtung, granate! Granate! Či ty ne, sakra, já potřebuji tímhle střílet, sakra práce. Hele. A ještě jeden. Oh, tak, nazdar, hoši. A tady vidíme, že tenkrát vývojáři docela jako nešetřili granátama, mám jich 35, to je víc, než bych si možná dokázal představit. Nějaký čokly tam slyším, tam ještě naházíme dva granáty, trošku to vymlátíme. A přátelé, pejsek už doštěkal, to vypadá. Pejsek doštěkal, samozřejmě mrtvoly nám tady mizej po nějaký chvíli, takže nevidíme, kolik nepřátel jsme tady zabili přesně, ale to nevadí, je to čistý. Je to čistý a my tady teda se dostáváme. Jak už nabíjel, ne? Jak už tam je nabíjel, ne? Nabíjel svoji MP40, ale nebyl dostatečně rychlý, frajer. Tak, tady se asi půjde dál, bych řekl, takže já zkusím se podívat tady opět. Nejsou tady nějaký věci a náboje na sebrání. Ano, jsou, přesně jak jsem říkal. Granáty opět, takže granátu máme už 50. Hele, co je, kámo. Ježišmarja, to je průser. Wow. Jo, to je přesně ono, jak já tady prostě mačkám ty klávesy, ani nevím jak, jako, protože prostě, jak říkám, skok mám na Dčku, skrčení mám na Ačku, nebo na Sku, nebo na čem, ne, na Ečku mám skrčení, skok mám na Dčku, střílím Ykem, Xkem si měním zbraně. A co je to? Jo. A
téčkem zaměřuju, takže jako nic moc, přátelé. Ale dá se to. Dá se to zvyknout, takže každému doporučuju, kdo chce, může to dneska zahrát na PCčku, dá se to úplně v pohodě, ale je potřeba si na to ovládání trošku zvyknout, no, protože fakt to je takový krkolomný a jinak to upravit bohužel nejde. Zase. Čokl. Naštěstí Čokl je, samozřejmě nic nevydrží, stačí mu dvě rány a je mrtvej, takže to, že je rychlej, tak má svoji daň a to znamená samozřejmě malou výdrž toho pejska, protože samozřejmě postřelíš psa jednou, že jo, dáš mu kulku a už to má za sebou, to mu stačí kulka nebo dvě a je mrtvej. Na rozdíl právě tady od SSáků, kteří vydrží docela dost. Do hlavy stačí pouze samozřejmě jedna rána, ale do těla asi tak 3-4, aby zemřeli. Tak, tady jsme v nějakých úplně takhle stokách a vidíme, že tady nám hra už psala, že jsme našli. Ale počkej, tam někdo byl, tak pojď ochu. Já ti dám granáty, hele. Ti vykouřím z té díry, ty skopčáku ošklivý. Granátu mám hodně. Jdeme tam řvé, Achtung granate, to je sráč. Tak, hele, teď. Prásk a konec. Tak a tady vidíme právě poslední část našeho úkolu, najít východ z těchto kanálů, to jsme našli, tak jdeme do toho. A naše třetí mise je u konce, přátelé. Triumph, keep it up, soldier, oh yeah. Takže hra nás podporuje, že jsme udělali triumf a máme tady nějaký video, tak si ho pustíme. This operation is being planned as a success. We cannot afford to fail. With that declaration, the tone for D-Day was set. Allied troops were. Taky krása tady dobový video, to je prostě nádhera. Říkám, ta hra je prostě masterpiece, přátelé. Vidíme operaci Market Garden, kdy se spojenci vyloďovali na pobřeží Francie, samozřejmě v Normandii, pláže Omaha, Sword, Juno a Utah. Tak a my tady vidíme zase klasickou statistiku, jak se nám tady dařilo v této misi. Vidíme, že tentokrát byla preferovaná zbraň shotgun neboli brokovnice, takže prostě je to logický, používali jsme nejvíc. Vidíme tady, že jsme dostali medaily, což jsme v minulých misích neviděli. Medal awarded, to znamená, že máme medaily v naší kolekci a rovnou si možná můžeme i ukázat. Takže v secret code discovered C code list a tajný kód máme právě na asi postup do téhle mise, možná, že to nakóduješ nějak, nejsem si jistý. Tak my dáme pokračovat. Dáme si samozřejmě save. Já bych tady přepsal tuhle misi, bych přepsal znova, takže takhle to přepíšem, ano. Budeme pokračovat dál, teda pokud se vám to bude líbit, tak budeme v dalším čtvrtém díle pokračovat dál už v další části této hry, protože tady touhle částí končí jakoby první kapitola z Francie a v další kapitole se podíváme do, myslím, přímo Německa, mám takovej dojem, kde už načneme právě novou kapitolu v této hře, kde budeme ukazovat papíry Němcům, budeme se převlíkat do německých uniform, budeme likvidovat takovou obrovský dělo, kterému se říkalo Greta, takový pojízdný samohybný dělo, který vlastně jezdilo po kolejích, fungovalo to jako vlak takovej obrněný, obrovský a tomu dělu se říkalo Greta, to používali Němci na dalekonosný bombardování cílů a to budeme likvidovat v dalších misích, takže určitě, kdo má zájem, nechť potom se podívá nebo mi dá nějaký vyjádření, jestli bych chtěl vidět i další díly z této úžasné hry. A tady ty vzpomínky všechny, přátelé, s tou Gretou, s tím dělem a s těma papírem a tak dále, to všechno mám pořád, přátelé, v hlavě. Za těch 16 let jsem tuhle hru nehrál, přátelé. Viděl jsem pouze jeden let's play, první mise, a ty další mise jsem vůbec nikde už neviděl, takže všechno mi to jde ještě z paměti, když jsem to tenkrát jako dítě hrával.
Tak a my se podíváme tady na, asi možná bych to viděl, galery. Mission 1, Rescue History, tak to asi nebude ono. Tak mi dáme zpět. Já právě hledám tu medaili, víte někde? Počkej, kdybych ji měl, takže War Records asi. Jo, hele, Personal Records, to bude ono a tady bude ta medaile. Tak, ano, ano, a tady vidíme v naší osobní složce máme medals, takže se máme medals a vidíme naší první medaili právě, kterou jsem získal tady. Tady právě za první misi, Mission 1 Distinguished Service Medal, to je právě z tu první kapitolu v té hře, kterou jsme teď hráli, ty první tři mise byla jakoby jedna kapitola. Takže tady tím slavnostně můžu uzavřít první kapitolu této hry a pokud se vám to bude líbit, tak se uvidíme v další kapitole, kde právě budeme chodit po německé základně v Německu přímo za převlečení za SSáka a budeme potom likvidovat tu obrovskou Gretu, to dělo na kolejích, kterou Němci vlastní jako triumf právě v boji proti spojencům. Tak jo, přátelé, děkuju moc, pokud se vám to líbilo, tady tohle opět třetí video z legendárního Medal of Honor na PlayStation z roku 1999, tak nechť zanechá like, pokud se vám to líbilo, pokud ne, dejte dislike samozřejmě, ideálně nějaký komentář, sdílejte, komentujte a tak dále, vy to znáte, jak to funguje. Takže děkuju vám za pozornost a medaili za odvahu zdar. Hezký večer, nebo hezký den. Čus, čau.